To na mě redaktor to zrátil. Sám by asi tak včera zapomněl. Ústavní léčba, stacionář, ale tak... Ještě ho můžu. Bylo to včera poprvé, nemůžu to dělat. Vy v práci to není, pane Ráčku. Když ji nenajdeme, nemůžu vám dosvědčit, ale když je budete mít, zahájíme proti vám trestní řízení. Jako kvůli tomu, že jsem překvapil Adamu, že jo? Kvůli vraždě. Ty vstala. Normálně odešla. Odešla. No, dokoupali.